překážky se mi běžely velmi dobré. Trošku chyba byla v tom, že fukal silný větor do chrbta a mě to prostě podběhám ty překážky, dostávala se tam blízko. Bylo ráno, tak jsem tam nevěděla asi moc frekvenční. Takže s tím jsem spokojná. Co se týká výšky, tak já jsem to nikdy nepísala, ale už rok ma bolí členok odrazový. A naozaj jsme to nemohli jednak ani trénovat, protože při každém tréninku jsem si to prostě obnovovala. S tím, že hold teraz prostě je to tak, že keď se tam neodrazím, tak na nějaké ty výšky okolo těch 75-80, bohužel to nie je. No, tak já jsem na to, jak jsem na tom zapracovala. Takže škoda tam toho prvého pokusu, ten mi vyletěl z ruky, to byl také, ten byl velmi dobrý. Potom poslední, tam už jsem zase trošku víc chcela, takže jsem ho skoro upálila. No a dvojstovku, tak osobáčik se vždycky počítá, myslím si, že už okolo těch 24 sekund, že je to celkom slušné. No, škoda té výšky, ale budem bojovat a uvidíme zajtra nový den. Snad se dobře vyspím. No prostě je to viac boje, něče vám vidí, něče vám nevidí. A hold mě, dneska jsem si teda vybrala tu výšku, tak doufám, že teraz už to budu len osobáky, no, bylo by to skvělé. A dneska největší spokojnost? Asi s tou dvojstovkou, ty prekážky tiež dobré, gula, chcela jsem viac, no. No, ty reakcie, já mám většinou pomalšie, ale tam skôr ide o to, ako vybehnete z tých blokov. Na čom sme s trénerom zapracovali, som mu veľmi vďačná, že sa to so mnou chudák 2 dní vydrží, pretože ono je to vždycky lepšie, keď sa darí. Ale myslím si, že zatiaľ sme na tom ako fakt v pohode. Myslím si, že formu som si doniesla, hovorím, škoda tej výšky, tam je veľa bodov, ale ideme ďalej.